Dámy a pánové, naším dalším hostem je Stephanie van der Strumpf. Stephanie van der Strumpf, říkám to správně? Říkáte to správně. Burleska? Říkám to správně? Říkáte to správně. Burleskní performer. Burleskní performer. Kde performujete? Po celém světě a mám kontrakt už 4 roky v pražském Budhabaru. V pražském Budhabaru máte kontrakt na 4 roky, to znamená každý večer? Ne, mám to jednou měsíčně už celé 4 roky. Jo, takhle. A ty ostatní dny jsou tam jiný burlesk? Ne, to tam je restaurace luxusní a hotel. A vy jenom jednou za měsíc? Jednou za měsíc tam. A když tam půjdu, kdy zjistím, kdy to je? Jako? Poslední sobota v měsíci. Poslední sobota v měsíci? Máte nějaký svoje stálý fanoušky? Mám hodně stálých fanoušků, jak v Budabaru, tak po světě. Že já jezdím do světa hodně, v Německu vystupuji, firmní večírky. Dělám pro velké filmy, pro velké firmy. Děláme vlastně oba to samý, akorát asi to vystoupení se malinko liší. Já končím tak, jak přijdu. Možná je to škoda. Teda pokud je o oblečení, no. Je to možná škoda, že bych mohl mít komický vystoupení nějaký, ale... No a to počkejte, to je burlesk. To hodně je v Las Vegas. To jsou muži, co dělají burlesku. A jsou i, buď jsou to artisti, anebo bývalí baletní performeři z divadel, ale taky dělají komedii, tak to jsou taky muži. Jako, že jsou legrační, mají legrační postavy, jako. Ano. Jsme se pobavili tady. Po paní Lindě, ta se nasmála se zpěvem, teď se nasmějeme s postavou a já si pak dám pár pilulek a půjdu si lehnout. No a prosím vás, to vystoupení, tak měla byste to možná trošku přiblížit, protože lidi nevědí, co si o tím mají představit. Co je burleska přesně? Burleska to znamená, máte nějakou hudbu? Divadelně taneční žánr nebo performance z prvky striptýzu, ale není vulgární, má to takhle, hodně erotickou formu, ale je to spíš o tom svádění, o tom teasingu, je to hodně vkusné. Teasingu, jo. Je to vkusné a je to... Pardon. Je to vkusné a... Ne, ale tohle je to... ten nevulgární striptýz. Ale nikdy neukazujete nic, vy nejste nahatý. Takže... Úplně nahatá nejste? Ne, nejsem, bože, ne. Ne, ale... dobře, to znamená... Je to vkusné, že se to hodí na firemní večírky, do divadel dokonce. V Semper opeře, v Drážďanech vystupovali burlesky při jedné opeře, že bylo... Ale nějaká... striptýz se dělá taky běžně, tak jako... Dělá, ale tady to je takový... Má to takový víc klas, je to ty ale 30. 40. leta. No. Má to takový nádech nostalgie a nejde o žádnou prvotní... vulgární sexualitu, jde spíš jenom o to svádění a víc to... Tohle jste řekla mě... hezké, prvotní vulgární sexualita. To je prasečina, no. A druhá věc je, kdo vám vymýšlí to vystoupení? No. Vy se hodně smějete takhle, no, já se směju hodně. To záleží, kam je určené. Občas se stavuje, když jsem měla show v Austrálii, kde mě pozvali jako headlinera na jednu z největších... jako hlavního vystupujícího na největší akci Gangster Ball. Gangster Ball. A bylo to pro 1000 až 1300 a víc diváků v divadle, kde vystupuje David Sachs a podobně. Bylo to úplně wow. Wow to bylo. No tak to je petka. Byla petka. Ve stylu... A teď říkám místo pecka, petka. Nebo takový angličtější. Vy jste slíbila, že nám tady uděláte to vystoupení. Dělám tam vystoupení. No. Už tam čeká. Vy na to budete potřebovat tamhle bazének, že jo? No, sklenička. Cože? Sklenička. Sklenička. Taká malinká. Tak si sem dáme. Doktor mi povolal jenom jednu denně. Tak si to tady připravíme, pomalu, ne? Mm-hmm. Čili, pánové, přivezte nám sem skleničku.
A teďko, co do toho budete potřebovat, Stefany? Vodičku. Vodičku. Jakou mám jít teplotku? O, to nechám na vás, jestli mě budete mučit nebo ne. No ne, tak jakou jste zvyklá. A normální, jako když si dáváte teplotu. Vanu. Jako když si dáte vanu. Ale stalo se mi to, že mi dali ledovou, podle mě to bylo schválně. Kde vám dali ledovou? Na jedné akci mé kamarádky. No pojďte, vyzkoušíme, jaká je ta voda. No, jestli je... Já to vyzkouším. Je to příjemné. Jo? Ano. Myslíte, že bychom se tam vešli oba? Můžete si tam se mnou skočit? Tohle je dobrý. Teďko, tohle je co tady? To je jahůdka. To je jahůdka. Jsem já to ale kretének. To je jahůdka. Tak. Počkejte, s tou vodou to stačí tohle? Perfektní úplně. To stačí, jo? A to stačí? Perfektní. Prosím vás, jaký potřebujete servis po vystoupení? A kdyby mi někdo mohl pomoci vylézt ze skleničky potom, abych neuklouzla na židli. Ne, tak to já vás si osuším a vezmu si vás do... Já si vás pak vezmu do parády, abyste byla pořádku. Ale tak tohle vám stačí k tomu? Je perfektní. Hudbu si pustíte svoji? Tu si tady pustím sama. No, Tak mám si ji připravit? Vy si uděláte i antré. Ano. Chcete, abych vykřik Stefany, až budete přicházet? Můžete. Jo? Dobře, běžte se připravit, já se jdu taky připravit. Tu židli má tam, aha. Jo. A až budete jako ready, tak zakřičte třeba hop, ať je to nenápadný. Jdeme, jo? Stefany! Thank you.
Stephanie van der Struk. Tak co, vykoupaná? Vykoupaná. No. Nemáte vyšší židle? Já jsem tuhle nějak neodhadla. No počkejte, vyšší. Pojď, já ti dám ruku. Já vás osuším. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Těším se s vámi za týden na shledanou. Buď tady divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně. My se jdeme rádo pořád. Pa, pa. Ještě s ohledem na ten dnešní trošku nezvyklý začátek se musím zeptat, je tady pan Hrbárka? Je. Tak je to platný, já jsem selek. Tak děkujeme.